vybojoval svůj servis, kdy jsem vlastně po 15 udělal dvě jednoduché chyby a to jsem si hodně ulevil, že jsem potom to nějak prostě uhrál ten svůj servis a podržel jsem si ho na 4-2 a věřil jsem, že ho dokážu ještě jednou breaknout. Bohužel se mi to teda nepovedlo za stavu 4-2, ale naštěstí za 5-3 už jsem to dohrál. Tak já, tak potrápil mě prostě výbornou antukovou hrou, celkem slušný servis, dokázal si to roztáhnout do těch stran a tím si mě vlastně roztáhl a uměl zahrát výborný kraťas nebo to otočit do druhé strany a tím byl hodně nepříjemný. No naštěstí já jsem to dobře podržel ho přes backhand a tam byla vlastně moje síla a tím jsem to asi vyhrál. Člověk chce vždycky uhrát co nejlepší výsledek, ale teďka prostě zase půjdu kolo od kola. Já jsem strašně rád, že jsem to první kolo zvládnul, protože to nebylo nic jednoduchého a teďkom nebylo úplně nejlepší období pro mě a já věřím, že se to tak nějak zlomí. Já nevím v kolik, jak to tam jde na těch kurtech, takže teďka budu mít nějakou pauzu, dám oběd, budu se snažit co nejlíp zregenerovat a samozřejmě po deblu prostě se co nejlíp vystrečovat, ale já jsem tady doma, mám tady nejvyšší komfort v podobě prostě tady fyzioterapeutu a kondičního trenéra, takže si myslím, že to dáme nějak dokupy a zregenerujeme co nejlíp na zítřek.